Nenápadná blondýnka se silným a velmi nápadným hlasem. Tak to je Markéta Konvičková, která se už pěkných pár dní může pyšnit titulem Objev roku. Já jsem opravdu před 2 lety všechno studovala v televizi a tyjo, Eva Farná a Lucka Bílá. Já bych taky chtěla vždycky zpívat a najednou tyjo se to fakt stalo. A chci hrozně moc stále na sobě pracovat a opravdu dělat, co mi baví. Markéta v květnu vyrazila na své historicky první turné, které zakončila 1. prosince v proslulém Hard Rock Café a kam ji doprovodili až z jejího rodného Třince rodiče. Prominenti byli u toho. A co říkáte na to, že Markéta je teď vlastně už jakousi součástí českého showbiznisu? Nemáte o ní trošku strach? Tak na jedné straně samozřejmě strach, na druhé straně myslím, že se trošku připravila o takovéto bezstarostné dětství, protože je to spoustu starostí a zodpovědností, když se vydala tady na tuto dráhu, ale baví to, je ráda, zpívá ráda, tak myslím, že je to to, co chtěla dělat a že si to užívá. Třeba nechápu moji mamku, že mě opravdu v těch 15 pustila do toho světa a neví, vlastně jako by přišla v podstatě i o to dítě, že už se opravdu nevídáme tak často, opravdu fungujeme přes telefon na 150% a na ten kontakt je málo, ale já slyším na Vánoce a že právě si vychutnáme tu rodinnou atmosféru. Jsem odevzdaná na pospas, tak sama zatknutá v pocitu vzduchoprázdna. Tahle mladá hvězdička si nedávno dokonce zahrála na antickou bohyni, když natáčela svůj klip. Bylo to v tom Turecku a opravdu já jsem měla obrovské antické účesy a fakt jo, když jsme stáli v těch památkových oblastech, tak tam bylo strašně moc turistů. A dokonce jedna hezká historka byla, že tam přišla Slovenka a řekla, moje dceruška kvůli ní plakala, když vypadla. Ty tam máš i na několika záběrech hnědou tmavou baruku. Jak se s tom cítila? Neuvažuješ o změně? A já myslím, že mě ta černá hrozně postaršuje a že v blondýnce jsem přece jenom něžnější, takže já si zůstanu blond. Market, nemůžu se nezeptat, co kluci. No, ti kluci jsou, ale nemám nikoho. Když vám napíše nějaký sympatický kluk, tak vlastně ten člověk neví, jestli to opravdu myslí upřímně, nebo jestli jenom přijde za kámošem a řekne, ty hele, napsal jsem té Konvičkové, ty jo, jsem frajer, že? Nebo já fakt nevím, co se těm klukům třeba v té hlavě opravdu odehrává. Já si chci počkat na někoho a opravdu ho dobře poznat. Herečka Zlata Adamovská už...